Generální partner filmu Bobík. Co pak to se dělá? Házet mi do světice železný melouní. To jsem nebyla já. Co pak to nevíš? Je válka. A kdo pak to tu zase válčí? Tatínek s králem Maděrou. Už pas zás. Jen aby to netrvalo mocinky dlouho. Válka prý skončí, co by dub. Na pomoc přijíždí vojsko krále Bedřicha. Tatínkovi nebo Maděrovi? To já nevím. Na to jsem se zapomněla zeptat. Co pak to? Co kdybyste někoho trefili? Uličníci! Anetko! Princezničko! To nemůžete pořád takhle utíkat. Díky mně si nepřišel o své království. Jen o půl. No mírně, co stojí, Leopolde. Letos už tě zachraňujem po třetí. Nebo máš jiné řešení? Mě to s Jeronýmem nebaví. Drží meč jako husopaska proutek. Ale no tak, Aneto, je to přece tvůj host. Je to nemehlo. Pověř lenochu. Tady jsme skončili. Generále, odcházíme. Počkej, králi. Nabízím spojenectví. Spojenectví? Hele, podívej. Proboha, neumí plavat. Tomu říkáš spojenectví? Vy vyhlášení války.